Na začátku se podíváme na tom, jak často posílat kterým klientům e-maily, to znamená na frekvenci. Potom si řekneme, jak pracovat s databází e-mailů v dlouhodobém horizontu, to znamená, co dělat s databází. A proč řešíme frekvenci? Protože nám jde o to, aby ty e-maily měly co největší dopad na klienta, abychom dosáhli toho, co chceme. Aby si od nás nakoupil, nebo aby četl články, které mu posíláme, četl naše tipy. Prostě každá ta e-mailová kampaň má nějaký cíl. A my Mám takovou osobní zkušenost. Booking.com určitě všichni známe, protože jsme v hotelové v lázeňské branži. Pravidelně každý den v 7 hodin ráno od nich dostávám e-mail. Je vidět, drží se pravidelnosti, opravdu je to v 7 hodin, ale nedrží se právě té poučky o frekvenci. Máme statistiku, která nám ukazuje, jak nám klesá míra prokliku, jak jsme řešili minule, click-through rate, to znamená, že někdo klikne na tlačítko call to action, to, co chceme, aby udělal, podle počtu e-mailů, které klient dostává v rámci jednoho měsíce. Je samozřejmě databáze klientů nakupovat. Je tam nízké procento čtenosti těch daných e-mailů, těch kampaní a poměrně vysoké riziko, že nás člověk, který nás nezná, nikdy o nás neslyšel, označí jako spam a už dále k němu nemáme šanci prorazit. Uvědomit, že když ten klient několikrát ten e-mail otevře, opravdu projevuje už nějakou míru zájmu a často stačí, abychom ho jenom malinko popostrčili k tomu, aby nakoupil. Naopak, pokud zájem o naše kampaně není, když jsem rozeslal tuto kampaň, tak je vidět, že někteří z vás, kteří tady dneska jste, ty e-maily otevřeli takzvaně 38krát, 20krát. Já jsem tady připravil studii společnosti Litmus, která porovnávala údaje celosvětově za rok 2013 a 2014 a zkoumali, kde příjemci čtou e-maily poprvé. To znamená, v okamžiku, kdy pošlete někomu e-mail, v roce 2013 80% lidí tvrdilo, že ho smaže. Že ho prostě ani nečte, nesnaží se ho nějak rozšifrovat, prostě ho smaže. 30%, že se odhlásí z rozesílání, 13% ho přečte na počítači a tak dále a tak dále. Pravidla říkají, že fonty, které jsou čitelné na těch malých obrazovkách telefonů 4-5 palců, musí být minimálně velikostí 13 znaků a vyšší. Na příklad e-mailu, který mi došel, přiznám se, že jsem musel hodně hledat, protože přestože mi ve schránce přistává denně nějakých 40-50 různých propagačních e-mailů různých firem, tak jsem našel pouze jediný, který je přizpůsobený na mobilní zařízení. Pro řešení dlouhodobých kampaní existuje jedna metoda, ona se nazývá multistage a je to v podstatě metoda, kdy nějakým způsobem začínáme naše adresáty podrobněji segmentovat. Na začátek pošleme všem jednu kampaň. Zajímavý grafík, který vlastně popisuje nějaký vývoj dlouhodobých kampaní. Když se podíváme do té horní části, tak je to vlastně kampaň nebo e-mailing, kde nedochází k nějaké změně obsahu. Nedochází právě. A určitě se setkáváte s tím, že dny, někdy týdny prostě sedíte, vymýšlíte něco, vymyslíte krásnou kampaň, dáte jí obsah a teď najednou vám přijde líto, že byste tu svoji práci použili pouze jednou. Prostě jednorázově tu kampaň uděláte klientům a tím ty dny a týdny dřiny a úsilí přijdou vniveč. Jsem si vybral kampaň, kterou dělala společnost Blažek Praha, to je výrobce oblečení, a díval jsem se, jak to dělají. Oni jsou klasický retail, to znamená, po Vánocích začali vyprodávat sklady. A dělali to poměrně šikovně, používali právě kombinované kampaně. O den později, 15. ta samá nabídka, trošku v jiném tvaru, šla na Twitter, to znamená další sociální síť. Co se stalo další den?
16. šla SMS-ková kampaň a 19. mi přistál v schránce e-mail, který upozorňoval na to samé. Zabývat otázkou, že jak získávat nové e-mailové adresy a nové kontakty. Na začátku si řekneme, že proč vlastně potřebujeme nové adresy získávat. Ono, jakoby logická odpověď je hned, že zvyšujeme si počet potenciálních klientů. Čím více jich oslovíme, tím lépe. Nicméně nesmíme zapomínat na to, že... Já bych ještě ten graf trošku připomněl. My na tom grafu jsme se věnovali lázním v České a Slovenské republice, kde jsme říkali, že průměrné lázně mají potřebu každý rok generovat nějakých 58-60% nové klientely. Ale říkali jsme, že každý rok je to v uvozovkách horší a horší, protože těch 8,5 ztrácíme právě z těch opakovaných klientů a active base. Tak a teď jen tady uvedu příklad, jak získat z klienta e-mailovou adresu, aniž bych porušil zákon na ochranu osobních údajů, o kterém jsme se tady bavili, a ten klient měl pocit, že vlastně tím, že nám poskytnul kontakt, tak udělal dobře. A nejlepší způsob, jak získat od klienta adresu, který je zapojený v tom našem věrnostním systému, nebo ho tam chci zapojit, je dát mu body za to, že nám dá ten svůj e-mail. Protože ty body si můžu, to jsou virtuální peníze. Bod není nic jiného než nějaká virtuální. Když jsme připravovali ten dnešní díl, tak jsme se zamýšleli nad tím, co jsme ještě neříkali v tom prvním vydání a jaké postupy mohou přinést největší navýšení prodejů rezervací právě z e-mailingu. Responsivní design pro mobilní telefony jsme dnes řešili, jenom připomínám, 1/3 klientů nám uniká jenom proto, že nemáme přizpůsobené e-maily pro mobilní telefony. A posledním pilířem, který je podle nás důležitý, jsou takzvané automatizované. Teď já bych ještě zopakoval nejčastější chyby, které se dělají při e-mailingu. My už jsme to několikrát samozřejmě zmiňovali, ale jsou tady pořád nové a nové skutečnosti, které je potřeba si připomínat. Nebo možná ne až tak nové, ale je potřeba si ty záležitosti připomínat. Největší chybou, kde se můžeme dostat do velkých problémů, je chybějící nějaký souhlas se zasíláním. Jo, přesně, ta chybějící zpětná vazba, k tomu se taky přispojuju. Jako myslet si, že první kampaň mi nevyšla, taky zopakuju ještě jednou, musí mít lepší výsledek, to opravdu k ničemu dobrému nevede. Akorát k tomu, že víc naštveme ty naše klienty, protože opakujeme chybu. A zaměříme se na naše takzvané příznivce. To znamená, co byste teď v nejbližších dnech měli udělat, abyste byli v e-mailingu úspěšnější. Vybereme si klienty, kteří si zobrazili náš e-mail, naši kampaň minimálně 3krát a více. Zaměříme se na to, na jakou kampaň. A já se tady zase tak trošičku pochlubím naší statistikou, kdy řešili jsme téma ochranu osobních údajů. Jsou tady vidět někteří rekordmani, že náš e-mail cestoval společností, dostal se nebo otevřel se asi 120krát. No, pak různě 50krát a tak dále. Tohle je pro nás signál, že ta kampaň byla zajímavá pro určitou skupinu lidí. V té době zhruba pro nějakých 300. Příště ještě bude naposledy e-mailing. A do toho e-mailingu už jsme zahrnuli spíš takové praktičtější věci, na které byl odhlas. Takže za prvé budeme řešit takzvané AB testování e-mailových kampaní, to znamená, řekneme si, jak poznat, co v tom e-mailu funguje a nefunguje na tu naši skupinu klientů. Tak, takže vám všem děkuji za účast na dnešním webináři. Těm, co jste vydrželi až do konce, je vidět, že téma je to zajímavé, protáhli jsme asi o půl hodiny, takže příště se budeme snažit opět zkracovat. Příště musíme minimálně další 4 slajdy odstranit. Dobře, mějte se hezky a těším se s vámi všemi naslyšenou na dalším webináři. Naslyšenou příště.